Zdravíčko, fotbaloví fanoušci, já vás vítám u dnešního videa ze hry FIFA 17 z mojí kariéry za Borussia Dortmund. A dneska nás čeká souboj, tentokrát zase v Bundeslize, protože vlastně v minulém videu jsme hráli Ligu mistrů, kde jsme porazili Celtic 4-0, jednoznačné vítězství. No a dneska nás čeká, asi bych řekl, ještě těžší souboj, nebo uvidíme, jestli to bude těžší souboj. Schalke 04 na jejich stadioně. Tak, podíváme se na základní sestavu, jakou teda zvolíme pro dnešní zápas. Já bych to trošku prostřídal, protože máme za sebou celkem těžký zápas v Lize mistrů. I když se to možná nezdálo, tak přece jenom některým hráčům to určitě ubilo sil. Když nevypadají úplně, že by byli nějak vysílení. Dáme tam teda Bačtubra, možná bych dal i odpočinout Širlemu. Máme tady nějakého vůbec, jo, máme tady vlastně Pulišiče, takže bychom mohli dát Pulišiče do hry. Možná Tiag, aby jsme mohli dát třeba dolů. Dát tam třeba takhle tak Sahina, Merina dáme tady. Tak, koho ještě bychom mohli to? Mohli bychom třeba Gintra a dát tam třeba, jo, máme tady Stetzla. A ještě by na levou stranu možná dal, počkej, Bartra půjde tady, tak, možná Guerrera bychom mohli dát místo Marka Rocha, tak, no a to by mohlo být asi vončo. Takže sestava je nasledující: v bráně Ter Stegen, potom v obraně Guerrero, Piqué, Bačtuber a Stenzel. V záloze Dembele, Kanté, Sahin, Pulisic a Merino. No a do útoku je připravený Emerick Aubameyang, nebo že bych i mu dal trošku odpočinek a dal tam Ramose. Jo, zkusíme. Zkusíme, ta sestava je trošku kombinovaná a trošku samozřejmě ne tak kvalitní, nebo není tak kvalitní asi jak jsme zvyklí, ale zkusíme, uvidíme, doufám, že to nebude propadák, doufám, že se hráči předvedou. A že mě nezradí ti parchanti jedni. Doufám, že odehrajou solidní zápas, jinak si nekopnou už s takovou, jestli to zeserou. Musíme vyhrát, protože pokud prohrajeme, tak nám některé týmy utečou. Pokud vyhrajeme, tak odskočíme nejspíš zase zpátky na první místo. Že musíme ten zápas zvládnout, tak poslední pokus, a jestli to poseru, tak to, no, posral jsem to, nazdar, tak jdeme na to. Dámy a pánové, vidíte sami, Veltins Arena je naprosto vyprodaná, dnešní šlágr, řekl bych šlágr kola, protože Schalke 04 hostí na své půdě Borussia Dortmund, úřadujícího mistra, nebo mistra z minulé ligy, obhajce titulu. Tak vidíte sami, zatím tabulka, je to souboj vlastně o 6. s 3. týmem. Ale Schalke samozřejmě má silný kádr a bude chtít Borussia Dortmund pořádně zatopit, hlavně na domácím, když hraje na domácím stadionu. Tak, nejlepší defenzivní kluby Borussia Dortmund zatím inkasovala jeden jediný gól v této sezóně Bundesligy, když víte, že ty rozdíly nejsou nějak moc velké. Ale zatím nejlepší obrana celé Bundesligy. Tak, tu bychom měli mít základní sestavu: Schalke, Fenherm, Augo, Howedes, Recker, Kauk, Stamboli, Geis, Choupo-Moting, Embolo, a už jsem nestihnul tam ty další dva. No, jestli Klaas-Jan Huntelaar, jestli ještě vůbec hraje za Schalke, vím, že tam jednu dobu hrával. Tak, co se týká sestavy Borussia Dortmund, tak tu jsme si představovali už na začátku videa. Celá změn, vlastně kolik změn máme tady, jo? No docela dost změn jsem udělal. Myslím, bych řekl na jedné straně obrany, na druhé straně obrany, potom na stoperu.
No, bych řekl, že takových 5-6 změn, pokud počítám dobře. Tak já jenom doufám, že ta sestava bude OK. Počkat, ještě se podívám. Protože tam mi to ukazovalo trošku divně, to rozestavení, ale tady to vypadá v pohodě. Křídla na svých místech, i střední záložníci, já myslím, že je to v pohodě. Tak jo, Borussia Dortmund má výkop prvního poločasu a dnešní šlágr začíná, tady je Ousmane Dembélé, který nedostal volno teda, jak vidíte. Někteří hráči, kteří hráli v Lize mistrů, tak dostali volníčko, to se ale netýká Ousmane Dembéleho. Již bychom mu měli dát trošku volna, protože jestli se i on zraní, tak to už bude velký průser pro nás. Tak tady je Nuri Sahin. Dembele, a teď to tam zas vypadalo trošku na faul. Tak tady je Nuri Sahin. Borussia Dortmund začala z ostra a teďka tohle byl ale čistý zákrok. Tak Embolo, Stambolí. Tak tady je Augo. Výborně, a teďka Ousmane Dembele. Nemá ale moc komu. A nakonec obrana Schalke zapracovala výborně. Stamboli. Ale Guerrero výborně byl tam, kde měl být. Zachytil tuhle tu přihrávku, která byla hodně čitelná. Tak Merino. A teďka pozor na to. Kante. Ale neprobil se do šance. Tak, Pulisic rozehrává out, tady je Guerrero. Nakonec docela riskantní přihrávka, Nuri Sahin. Ramos, ale tam neměl moc v tom chumlu modrých hráčů nebo hráčů v modrých dresech šanci. Tak Dembele, a jeho nepovedená přihrávka. Tak Choupo-Moting. A Stenzel ho nepustil. Schalke ale může pokračovat. I to tam vypadalo, ale že už byl za. Dopadně hra teda pokračuje. Nevím, jestli to bylo jenom takový optický klam. Nebo jestli už byl opravdu za. Rozhodčí nás prostě jenom podělal. Hajzl jeden. No a teďka faul Kanteho, i když bych neřekl, takových zákroků jsme viděli i na druhé straně dost. A tam faul nepískal, nám ano. Tak pozor, teďka Embolo jeho hlavička, ale Ter Stegen s ní neměl nějak moc velké problémy a nějakou extra práci. Tak tady je Stenzel. A nikdo se nám moc nenabízí, Nuri Sahin. Tak pozor na to. Takové ztráty můžou být hodně nebezpečné, ještě souboji se Schalke, které má šikovné hra a rychlé hráče. Tak, Dembele, a zase nemá moc s kým. Víte sami, že tady je zase proti modré převaze. Až teďka Pulisic. Nakonec se proklíčkoval. A Nuri Sahin nakonec mu míč utekl od nohy. To je škoda, to je škoda. Teďka pozor, Ramos. A teďka nevím. A pozor, žlutá karta za tohle. Tak to bych úplně neřekl, že tohle byl zákrok na žlutou kartu, i když... Aha, to bylo ještě tady za tenhle ten zákrok. Tak každopádně Guerrero se staví. Tohle je hodně nadějná pozice pro nás. Až bychom tam ale dali někoho jiného. Třeba... Ousmane Dembeleho. Vidíme, jak se mu podaří tenhle ten... A ten přímíkov, je to 19 metrů, tohle je hodně nadějné. A tyčka zachraňuje Schalke, tak to je velká škoda. To je velká škoda. Dembele to trefil parádně, nakonec orazítkoval buď břevno nebo tyčku. Něco z toho. Tak tenhle ten centr se hráči Schalke vůbec nepovedl. Tak Pulisic. No ale to byla škoda teďka, škoda toho přímého kopu. Tak Kante, tady Ousmane Dembele. A tam neměl vůbec nikoho. No, přihrávka končí na kopačkách obrany Schalke, nebo hráčů Schalke. Teďka ne, ta přihrávka vůbec nebyla dobrá od Guerrera.
Stamboli. Gates, pozor, teďka na to. A Bačtuber výborně zachoval klidnou hlavu. V pohodě odehrál. Teďka výborně Dembele to udělal šikovně. A zase nemá moc komu. Nikdo se mu nějak extra nenabízí. Pulisic. A tady je Guerrero. A nakonec Gates ho obírá o balón. Pozor na Embola. Nakonec to udělal šikovně a Guy se mu nabídnul. Ještě pokračuje. Míčem na kopačkách, udělal to šikovně, pozor teďka na to! Pulisic. Teď jsme si zahrávali trošku s ohněm, nakonec všechno dobře dopadlo. Tak Stencil. Tady je Merino. Tady má napravo volného Osmane Dembeleho. Osmane Dembele a nakonec Kante se dostal k míči, ale balon posílá pouze vedle brány golmana Femra. A možná, že to trošku i tečoval. Ne, ne, já jsem myslel, že si na to sáhnul. Nakonec si na to nesáhnul. A pozor, teďka tenhle ten center byl výborný. Embolo. A jeho střela přímo do náručí Ter Stegena. Ten může rozehrát, tady je Stencil. A pozor, teďka ztrácí ale. Choupo-Moting. Pozor na to, jeho střela. Tak tohle to už bylo nebezpečné. Choupo-Moting to udělal šikovně, proklíčkoval se. Nakonec, podívejte se, jenom tak trošku dloubnul do míče a přeloboval nebo přestřelil bránu Ter Stegena, ale pozor na takové ztráty, protože tohle to potom, z tohle potom můžou vznikat nebezpečné šance pro soupeře. Tak Kante, no a hodně to vzniká z toho, že se nám nikdo moc nenabízí, tady většinou běhám sám, teďka Merino zkusil přihrávku, která se mu ale nepovedla, guys. Tady je Kouk. A potom teďka Guys se výborně vyto a Bačtuber to byl. Nakonec ale vybojoval míč zpátky. A Merino, tady se mu nabízí Pulisic. Ale se Pulisicovi vůbec nepovedlo. Tady je Guerrero. Ale taky se nedokázal protlačit. Zatím se nám vůbec nedaří se dostávat do nějakých šancí. Merino. Na teďka Pulisic zkusil jeho střela. Nakonec golman Schalke naprosto v pohodě. Tak Pulisic. Ještě možná čas na nějakou šanci. Dembele. A tohle to bylo hodně čitelné. Embolo, to je Stamboli. Ta Augo. A tam si Choupo-Moting uhryznul trošku velké sousto, Kante. A jeho nepřesná přihrávka. Teďka Bačtuber hodně agresivně. Každopádně končí nám první poločas, dámy a panové. Nic moc jsme v dnešním zápase neviděli. Viděli jsme pár takových náznaků šancí. Viděli jsme břevno vlastně, které střelil Osmane Dembele z přímého kopu. Ale jinak to nebyla nic moc extra podívaná, co se týká ofenzívy. Spíše se hrál uprostřed hřiště. Tak, tady jsou výsledky na dalších stadionech, nebo výsledek na stadioně, kdy Borussia Mönchengladbach zatím prohrává doma 0-1. A souboj Augsburgu s Hanoverem se teprve bude hrát, takže víte, že dneska nebo teďka se těch zápasů moc nehraje. Tak, ukážeme si statistiky. Vidíte, že ty statistiky nejsou moc bohaté. Střely 3-2 pro Borussia Dortmund, střely na bránu 2-1. Držení míče 57 ku 43
43% na straně Borussia Dortmund. Viděli jsme 3 fauly, viděli jsme i jednu žlutou kartu. No, co se týká událostí zápasu, tak akorát 19. minuta Koke dostal žlutou kartu, jinak jsme nic neviděli. Opravdu ten na ten první poločas nenabídnul nic moc extra. Tak uděláme nějakou změnu, já bych to asi zatím nechal a v případě potom vystřídáme ve druhém poločase. Tak ani Schalke to nevyužil žádné ze svých střídání, takže zápas může pokračovat. Druhý poločas odstartoval výkopem Schalke. Tak Nuri Sahin, Merino, Ramos. Tak tady se otvírá prostor pro Kanteho. A tohle to je škoda. Tahle ta přihrávka nebyla vůbec špatná, měla oči, ale nebyl tam zrovna nikdo z hráčů ve žlutém. A pozor teďka, ty to udělal Bačtuber hodně špatně a Schalke otvírá skóre dnešního zápasu. Tak teďka Bačtuber udělal velkou chybu. Podívejte se, nechal se takhle tak oklamat. A Schalke vede 1-0. Taky Ter Stegen bych řekl, že se nechal trošku napálit. Dejte se na blížší tyč. Nechal se prostřelit. No. A Stamboli. Otvírá skóre dnešního zápasu. Tak Schalke vstupuje do druhého polčasu. Teda hodně, hodně úspěšně. No a teďka budeme muset my dotahovat. Guerrero. A teďka Adrian Ramos dlouho držel balón. Až ho nakonec ztratil, Choupo-Moting. Guys, tady je Augo. Di Santo. Tak, příští kolo, Schalke bude hrát na půdě Freiburgu. Merino. A Schalke brání poctivě zatím, nepouští nás vůbec do nějakých šancí. Dembele. Možná teďka Ramos! Adrian Ramos, jeho střela! Ale golman Schalke si tuhle tu střelu pohlídal, i když byla dost nebezpečná. Ale nakonec si golman Schalke vyrazil na rohový kop. Dneska se nám zatím střelecky vůbec nedaří. A pozor, teďka přichází penalta. Tak nevím, jestli to byl nějaký faul, když to nevypadalo. Nebo jestli spíš možná zahrál obránce Schalke rukou. Každopádně je tady penalta pro Borussia Dortmund. No a kdo se k ním postaví? Vypadá to, že Adrian Ramos. Nebo ne, Ousmane Dembele. Aha, Ousmane Dembele. A Ousmane Dembele proměňuje naprosto s přehledem a Borussia Dortmund vyrovnává na 1-1. Celkem vlastně rychle od toho obdrženého gólu. Ousmane Dembele naprosto s přehledem poslal míč úplně na jinou stranu, než si skočil golman Schalke. A Borussia Dortmund prostřeluje, protože, prolomuje to prokletí, které, protože golman Schalke do téhleté doby, chytal výborně. Lapil nám tam některé šance, v jedné situaci ho zachránila tyčka. Tak, každopádně je to 1-1. A pokračuje se za nerozhodného výsledku. Tak výborně teďka Kante. Nemá ale zase komu. To je Ramos. Tak uvidíme, jestli teďka Borussia Dortmund to nakopne. A pozor, Stamboli teďka výborně. A Stencil, jenomže se zase nechal obrat o míč. To je Choupo-Moting. Tak Borussia Dortmund a další těžký zápas v příštím kole. Teďka pozor a Embolo a je to 2-1. Tak velká chyba, nevím kdo to tam zase chyboval z naší obrany, ale kdo to tam byl? No, někdo tam přišel pozdě, nevím jestli to byl Guerrero, ale Embolo byl úplně sám před golmanem Ter Stegenem a lavičkou. Prostřeluje, bohužel je to 1-2. No a Borussia Dortmund, tak jak rychle vyrovnala, tak zase docela rychle inkasuje. A vypadalo to, že jsme měli tak nějak zápas, nebo že jsme byli teď trošku na koni.
Aguero ještě! Ramos! A zase zblokovaná střela. Tak Stencil, tady je Osmane Dembele. Kante. A vybízí Ramose! Nakonec Koke. No, měli bychom rychle vyrovnat, protože... Že si to bude takhle tak pokračovat dál, tak... Možná bude první prohra v této sezóně. Opravdu venku se nám zatím moc nedaří v Bundeslize. Zatím spíše nám jdou ty domácí zápasy, když minulé sezóně to bylo spíše naopak. Tak tento rok zatím ty venkovní zápasy nejsou nic moc. Pohledání Borussia Dortmund teďka zase. Se nám nepodařilo, ale pozor na Embola, který nabral rychlost, ale tady je Bačtubr a zase! Zase to neudělal vůbec dobře Bačtubr. Naštěstí se dokázal opravit. Dokázal svoji chybu napravit. Podívejte se, ale Schalke nás vůbec nepouští. Nějakého útočného snažení. Ramos a nakonec. Vůbec nám to nejde dneska, vůbec nám to nejde. Tak uděláme nějaké střídání, protože to asi je zapotřebí. Tak a dáme tam i André Schirrleho, dáme tam plnou ofenzivní sílu. A doufám, že hráči... Že hráči něco převedou, teďka Goretzka. Má rychlost, je vlastně nový hráč na hřišti. Jeho centr Ter Stegen, výborně. Pozor na to. Merino. A ztrácí balón, to je Mbolo. Vlastně střelec zatím rozdílového gólu a vedoucího gólu Schalke. A pozor, teďka Mbolo. A Ter Stegen vyráží míč na rohový kop. Tak Ter Stegen si pro ten míč v pohodě došel. Tak tady André Schirrle. Guerrero. No budeme mít co dělat, abychom výsledek aspoň vyrovnali. V případě třeba i otočili Dembele. No Osmane Dembele zase nemá vůbec komu. Tak tady je Thiago. Emerick Aubameyang, je to 2-2, jeho parádní rána pod Víko. Myslím, že to byl Thiago, který mu krásně přihrál a Emerick Aubameyang opravdu předvedl svoji kvalitu. Že taková pumelice přímo pod Víko golmana Schalke to neměl absolutně šanci chytnout. Podívejte se, teďko krásně sehrál Thiago s Emerickem Aubameyangem. Emerick Aubameyang okamžitě z první posílá míč do sítě, podívejte se. No, tak ten druhý poločas se nám ale rozjel. Viděli jsme už 4 góly oproti prvnímu poločasu, kde vlastně nepadnul ani jeden gól. Tak teďka už 4 góly, 2 na každé straně. Doufáme, že se ještě nějakého gólu dočkáme a já doufám, že hlavně do sítě Schalke. Doufám, že už nedopustíme gól v naší síti. Tak Mbolo, tady je Koke. Tak Schalke samozřejmě bude chtít si vzít vedení na svoji stranu. Že vlastně vždycky jsme museli dohánět. Guerrero, výborně. A teďka se otvírá prostor pro nás. Tady je André Schirrle. Guerrero. Tady je Emerick Aubameyang. A Thiago nakonec se dostal do špatné pozice. Emerick Aubameyang mohl spíš třeba zkusit vystřelit sám. Tahle ta přihrávka nic moc nevyřešila pro nás, naopak nám spíš uškodila. Tak, Piqué, tady je Guerrero. Tak, chtěl by to zvrátit, tenhle ten zápas na naší stranu, Stencil. Tak, Kante. Thiago. A tahle ta přihrávka se mu vůbec nepovedla. Tak, Mbolo. Hlavně už neinkasovat. Výborně Guerrero. Tak pěkná kombinace, ty to udělali šikovně. Borci ve žlutém.
Stencil. A tady se nabízí možnost pro Thiago. Thiago v šance a Thiago otáčí vývoj zápasu. Tak teďka to vykombinovala Borussia Dortmund naprosto parádně. A Thiago si naběhnul na přihrávku. Myslím, že to byl Kante. Myslím, že ano, Kante přihrával a Thiago propálil golmana Schalke. A je to 3-2? No, tak Borussia Dortmund na to, že dvakrát musela otáčet, nebo musela dorovnávat zápas, tak teďka vede. Borussia Dortmund vede, teďka je na koni. A pískej konec. Doufám, že už neinkasujeme, uvidíme ještě, samozřejmě Schalke bude chtít ten zápas dorovnat. A teďka Emery Aubameyang, šance Emery Aubameyang. Jeho pokus, mohl třeba ještě zkusit si balon potáhnout blíž k bráně. No, teď se naskytla velká šance, podívejte se, Emery Aubameyang měl spoustu prostoru, mohl třeba zkusit přihrát Dembelemu, ten tam byl úplně sám, ale Emery Aubameyang jako správný útočník se zachoval sobecky a míč poslal na bránu soupeře. Tak, teďka Nuri Sahin. Emery Aubameyang už by to chtěl samozřejmě pozdržovat trošku čas. Emery Aubameyang to zkusil z úhlu. Vidíš, tady toto nemělo s velkou šanci na úspěch. Tak pozor na to teďka Gerard Piqué, pozor ještě. Guerrero. A je konec dnešního zápasu, dámy a pánové, opravdu neuvěřitelný mač. Musím říct, že ten druhý poločas byl teda uchvatný. A zase bráchové spolu. Ten druhý poločas opravdu oproti tomu prvnímu poločasu nabídnul spoustu šancí, spoustu gólů. Viděli jsme vlastně 5 gólů ve druhém poločase. Takže nakonec všechno rozhodnul tenhle ten muž. Ne tenhle ten, ale ten, na kterého byl záběr předtím. Thiago v 89. minutě dal rozhodující gól dnešního zápasu. A díky tomu Borussia Dortmund v tomhletom hodně pohledném zápase, nebo ten první poločas nebyl až tak pohledný, nebyl až tak útočný, ale ten druhý poločas už nám nabídnul spoustu šancí, spoustu gólů. Víte, hned ve 49. minutě tuším Schalke šlo do vedení. A potom už se to rozjelo, ten brankostroj. Nakonec 5 gólů. Vidíte, že i co se týká statistik zápasu, tak ty se hodně navýšily. Střely 5-11 pro Borussia Dortmund, střely na bránu 7-3 pro Dortmund. Držení míče taky 56-44% pro Borussia Dortmund. Rohové kopy 2-1 pro Dortmund. No, jinak jsme viděli pouze jednu žlutou kartu, viděli jsme 4 fauly. A co se týká teda událostí zápasu, tak 19. minuta a Koke dostal žlutou kartu. 49. minuta, ale Stambouli dával gol na 1-0, Schalke vedlo. Jenomže v 55. minutě Ousmane Dembele dokázal vyrovnat z penalty. Jenomže 61. minuta a Embolo dával gol na 2-1, Schalke znovu vedlo. Každopádně potom přišla chvíle Emerika Aubameyanga, který nekompromisní střelou poslal míč pod víko. A Borussia Dortmund vyrovnala na 2-2. No a potom Thiago v 89. minutě. Řekl bych, že hráč zápasu jednoznačně nastoupil vlastně nějaké 75. minutě. 75. minutě a hned za 4 minuty dal asistenci Emeriku Aubameyangovi, nebo přihrál mu na gól. No a v 89. minutě sám rozhodnul celý zápas. Takže jednoznačně Thiago stihnul za 15 minut asistenci a gól. Takže perfektní. I hlavně díky němu jsme dokázali vyhrát v tomto důležitém zápase a porazili jsme Schalke 0-4 na jeho půdě 3-2. Tak, co se týká hodnocení hráčů, tak vidíte sami jednoznačně a zaslouženě Thiago 9,3. A potom koho tady máme ještě? Emerick Aubameyang dostal 8,4, Ousmane Dembele 8,9. 8,5 dostal Kante. No a to už je asi všechno. 8,1 ještě Nuri Sahin.
A jinak už je to potom pod osmičkou. Bačtuber dostal 7,9, ten se mi zase naopak moc nelíbil. Měl tam některé, hlavně ten první gól teda šel na jeho triko. A jinak asi už nikdo nedostal osmičku, jak se tak dívám. Ne, tak ukážeme si ještě hráči Schalke. 8,8 dostal Schöpf. Jestli se to tak čte. Kam ty německé jména, názvy a tak dále mi dělají strašné problémy. Tak 8,5 dostal Stambouli. 8,3 Embolo a jinak už je to slabší, nebo už je to slabé. Ještě Guys dostal 7,6. 7,6 dostal i Rocker, ježišmarja, já nevím. Ale tak Howedes, jestli se to vlastně to je, vlastně že, to přehlaskované O, jestli se to tak čte, těžko říct, fakt nevím, říkám, němčinu jsem se neučil, takže opravdu německy neumím. Tak, podíváme se samozřejmě do menu. Bundesliga. Borussia Mönchengladbach 1, Cologne 1, Augsburg 1, Hannover 3, Schalke 2, Borussia Dortmund 3. So what do those results mean to the league table? At the top of the table, we have new leaders in Borussia Dortmund with 16 points. In second, the former leaders, Bayer Leverkusen, with 14 points. In third, rising up the table, are Cologne with 14 points. In fourth, moving down, are Hamburg with 14 points. In fifth, Mainz with 13 points. In sixth, Schalke with 10 points. In seventh, Hoffenheim with 10 points. Bottom of the table and falling are Augsburg with no points. And then reading up the table, second bottom climbing the table are Ingolstadt with no points. Third bottom, Hanover with 4 points. Fourth bottom, Eintracht Frankfurt with 4 points. Fifth bottom, Freiburg with 4 points. Tak, dámy a pánové, tady máme tabulku po zatím 6 kolech. Víte, že Borussia Dortmund má zatím 16 bodů, skore 12-3. Už ale nemáme nejlepší obranu. To je v prdeli. Tak po těch dvou gólech, které jsme obdrželi na Schalke, už teda nemáme nejlepší obranu. Víte, že Hamburg SV dostal pouze 2 góly. Parchanti zasraní. Tak, každopádně na druhém místě je Bayer Leverkusen, který má 14 bodů. Potom Kolín má taktéž 14 bodů. No a Hamburg SV má také 14 bodů. Pátá je Mohuč, která má 13 bodů. Šesté je Schalke. Víte sami, že Bayern je překvapivě hodně nízko, má pouze 7 bodů. Takže máme na ně náskok už nějakých, pokud počítám dobře, tak 9 bodů. No, po 6 kolech už takový náskok. To je hodně slušné na Bayern. Ale uvidíme samozřejmě, já si myslím, že Bayern se ještě zvedne. Po 6 kolech se jim ale moc nedaří. Zatím je 12. místo. Je to slabota teda na to, že přivedli takové posily, tak zatím slabí celkem. Jsou vlastně jenom 3 body od sestupových pozic, což je jeden zápas. Takže říkám, nic moc, zatím nic moc. Tak ještě si ukážeme, nebo ještě si řekneme, jak to vypadá na sestupových pozicích. Vidíte sami, že Augsburg má zatím 0 bodů a je 18. skore 4-15. Potom je Ingolstadt, který má skore 3-13 a taktéž 0 bodů. No a Hannover, ten je přece na tom už o něco líp. Má 4 body, skore 5-9. Pak je Eintracht Frankfurt, Freiburg, no a pak už je Stuttgart, Bayern, Lipsko, Wolfsburg, Hertha Berlin, Borussia Mönchengladbach a Hoffenheim, no a šestice Schalke, Mohuč, Hamburg, SV, Kolín, Bayer Leverkusen, no a první je zatím Borussia Dortmund, která má 2 body náskok. Zatím se nám teda daří, ztratili jsme pouze 2 body vlastně, což není vůbec špatné. Na to, že jsem myslel, že to bude horší a že to hlavně, nebo ona, ta obtížnost je těžká, ale jsme zatím první, takže výborně. Navíc a příští kolo v Bundeslize nás čeká další velký šlágr, protože budeme hrát proti Bayeru Leverkusenu, což je aktuálně druhý tým, ztrácí na nás 2 body, takže to bude hodně zajímavé příští kolo.
No ale příště vlastně na mě čeká, jo, kvalifikace na FIFA World Cup za Brazílii, takže to já asi nejspíš natáčet nebudu, nebo možná bych to třeba mohl natočit, ale uvidíme a potom až vlastně souboj proti Bayeru Leverkusenu v Bundeslize, takže se máme na co těšit. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuju za shlédnutí, za případné lajky a komentáře či odběr. Budu se na vás těšit u dalšího videa ze hry FIFA 17. Mějte se do té doby fajn, no a zatím. Ciao.